Jméno už nevyslovuj, nikdy. Beetlejuice. Ne, Astrid, myslím to vážně. Když to jméno řekneš třikrát, začnou se dít vážné věci. Jste výplod mé fantazie. Vážně, je tohle výplod tvý fantazie? Vezmu si tě, když mi pomůžeš zachránit cep. Chci to písemně. Pazouru. Au. Podpísek. Udělám tě tak šťastnou. Ježiši. Nerazítkujte ten pas! Už jdeš pozdě, Pešek. Myslím, že to řekl Dostojevský. Ačko červe.